je změna předepsaného času. Délka dráhy je 370 metrů, předepsaný čas 76 sekund. Please aware that the length of the class is 470 meters. The time allowed is 76 seconds. 76 seconds, 76 sekund, délka dráhy 470 metrů, 470 meters. Starty povolili první dvojici. Pro tým Dánska pod těma měli stát Fabian a Lunda. Osm trestných bodů čas 73,97. 8 poles time 73,97. Zatím Polska po pole. Last climb, first one. Devět trestných bodů čas 77,03. Máme pod time 77,03. Pan Sobek může do baletu. Počkej! Za Finsko bude startovat Jona Kiperek.
Bombay Dancer. Deset trestných bodů, čas 87:99. Ten Pols, 18:99. Česká republika, Republik Alexander Paral. Hlavně. Mnoha trestných bodů. Na 70.32 to je dobrý začátek v prvém kole. 70.32, Juran. Pro Německo for Germany. Vláda Dömer, U, Konrad, S.
16 trestných bodů, čase 72,38. Tisí kol, stan 72,38. Kolo Dilma. Za Dánsko. Tak je Simona Hansen. Zer. A Vilsan. M. Number 7 on the starting list was the shoe, so we'll start later. Přesný dvoru času 93,38, Ejkol, stání svět. Po Finland, za Tysko, tak je Vilma Heikkinen, Barko M. Dvanáctelských bodů, čas 72,83, velkou stání sabotitů a kuslí. Česká republika, Republik, Václav Náver.
8 trestných bodů, část 71,26. 8 fouls, time 71,26. Za Německo for Germany. Jan Kruzer, kontrast. Trestných bodů čas 70,26 in all time 70,26 for Germany. Za Dánsko for Germany. Takže trestné body čas 73,85, pokud to se pohledujete, za Polsko to pohledujete. Kamila Rokupa, pojďte.
většinu loučina a domůžeš. Za Finsko for Finland. Hanna Nordström, Valentina 74. Osm trestných bodů čas 71,26. 8 bodů čas se vytvoříme. 26. Za Českou republiku for Czech Republic. Kateřina Kučerová, Matel, pan Tato.
března trestných bodů třeba 72, to je 13. Tým pohol stále 17. Pro Německo, for Germany, Francisca Müller. Vlastní bodů třeba 68,37, velkou 68,37. The next. The next opponent will be Veronika Milkiewicz. So please come Veronika to start, and then will be start Monika Grunkowska. Now we'll start Veronika Milkiewicz, Chocolate Blue, please. Lawrence Martinez.
bodů se asi 70.47. Clear round, time 70.47. Poporovat Veronika Linkiewicz, Sofniku. Dvanáct trestních bodů, čas 74,04, 12 falls, time 74,04. Za Polsko, po Poland, Monika Gruntovská, Hala. Na stresních bodů čas 72,40. 16,72,40. Na Finsko, for Finland. From Ankara, Iskara, Mazet.
16 trestních bodů v čase 75,41, 16 full time 75,41. Za Českou republiku, for Czech Republic, František Stružinský, James. Za Německo for Germany, Klaus Fetz, Fontan II. Takže když se podíváme na výsledky týmu Dánsko 12, Polsko 37, Finsko 38, Česká republika 24 a Německo 20. To je chvíli pozitivní výsledek pro Denmark 12. After first round, Poland 37, Finland 38, Czech Republic 24 and Germany 20. Now we continue with the riders for individual races for qualification championship. Z Rakouska from Austria,
jeho nabíjer je vytravit. Trestních bodů čas 74,77. Well, folks, the little force of it is showing. The things go for failure. Thank you.
17 trestných bodů, 95.38, 8 trestných bodů, čas 71.13, 8 falls, time 71.13. A druhé kolo poháru národů pro Marie začne 5 hodin 30 minut. Second round of Nations Cup for Young Riders. We'll start at 6:30. Hello. We have all Poháru národů SEO Rádi Dukovice. Second round of Nations Cup SEO Rádi Dukovice. For Finland, za Finsko, startuje Ilona Nechtypere, Bombay Dancer. Připomínám, že Čínský tým má z prvého kola dohromady 38 trestných bodů. Asi nevyhra. Finnish team has from the first round of 38 points. Čtyři trestné body, čas 73,50. Full force and 73,50. For Poland, za Polsko. Last time, first one.
4 trestné body, čas 73,56, po pohodstání 73,56. Česká republika, for Czech Republic, Alexander Paraldi, Labe. Osm trestných bodů, čas 68,99, 8 poles, time 68,99. Za Německo, for Germany, Lara Leber, Konrad Pest. Vánoční budu čas 72,99, mohl pojít do stávání 72,99. Za Dánsko, Fort Gilmore, Melissa Popilán, Calvin Park.
4 Krasné Vory, čas 70,98. Four fold, time 70. Jdeme na druhé jezdce Eagle. We are starting with the second team riders. Graphic score for Finland. Vilma Lekinen, Barco M. Osm trestních bodů, čas 71,98. 8 5 5 7 1 8. Na Polsko, po Poli. Ono je tam jen Kielic, takový druh. Čtyři trestné body, čas 75,19. Four falls, time 75,19. Česká republika, Václav Nádr, N22.
9 trestných bodů, část 77,09. 9 falls, time 77,09. Za Německo for Germany. Jan Krause, podcast the second. Borussia 77,89. Three rounds. 70,89. Dansko, Denmark. Simone Hansen, Sheriff. That is fun.
8 trestných bodů, aktuace 74, 75. Ejkos. Po Fedlem, za Finsko, Hanna Brodström. Valentina se vrtupo. Šestnáct trestných bodů v čase 74,55. 16,74,55. Na Polsko, po pole. A byla Nevokota, tento. Za Českou republiku, for Czech Republic, a prezident Kučerová, Anatel a Tato.
Can you please leave the arena, please, as soon as possible, quick, please? Naše věta z areny, než je. Na Německo for Germany. Franziska Müller, Hornetvoll. Čtyři trestné body, čas 71,48. Pokol, Dánsko, nebo Dánsko, za Dánsko, for Denmark, Anna, Karel, Biller, Atlantico, Kroš.
71 to lead for Finland. Three round for Denmark, 71-18. I did not want to put the SCU and they are starting with the fourth riders in the team for Finland. Finska, Rolf Amstel, Iskala, Daryl Mazet. Devět trestných dvorů čas 77,20, 9 faults 77,20. Takže finský tým 21 trestných dvorů v druhém kole plus 38 trestných dvorů v prvém kole, takže 50. Čtyři trestné body čas 74,57, 4-4, 5-7. To je ten second round, máme 12 trestných bodů, 12 penalty points, plus 37.
45 bodů pro polský výbor a Boukol. Polofinále jsou to na Boukol. Česká republika v Polskách republik. František Služík si Andřej. Za Německo, for Germany, Niklas Betz, from Pan II. Plastový nebo porcelánový? Budu čas 73,81. Clear round for Germany, 73,81. 40 trestných bodů z druhého kola plus 20 trestných bodů z prvého kola. Když se co mají v tom, co se tam je to zpravila.
trestní dvoru, čas 70,81. 3 round for Denmark. 78-1. Second round. 4-4. Pass. From the first round. It's together 16-4. And this is the best result. So the winner is Team of Denmark.